Gaudeamus igitur. Radujme se, dokud jsme mladí. Studentský hymnus zní tisíci hlasy shromážděných pražských vysokoškoláků, kteří 17. listopadu 1989 uctili památku Jana Opletala. Z Albertova kráčejí na Vyšehrad. Položit na Slavín věnce a zapálit svíčky u hrobů našich národních velikánů. Jdou všichni, studenti i profesoři, všichni. Země česká, domov můj, země česká, domov můj. Na kterou sám blízká roviny obliju, zastavme sám, Reďavec a oni, ztratia Slováci ožiju. Zastavme sám, Reďavec a oni, ztratia Slováci ožiju. Jejich kolegové se tenkrát před 50 lety nebáli vyjít do ulic a vyslovit svůj názor, svůj nesouhlas, svůj protest. Proč by se měli bát ti dnešní, protože i oni mají co říci. Chtějí vyjádřit svůj názor, svůj nesouhlas, svůj protest. Chtějí, aby je konečně někdo vyslechl. Museli vyjít do ulic, když je nikdo nechtěl vyslechnout. Když mocní tohoto státu se před národem skrývali za dveřmi svých kabinetů a kanceláří. Když mezi sebe a lid, jehož jménem vystupovali, postavili bariéru plexitových štítů. Když argumenty vyměnili za obušky. A tenhle snímek, přátelé, ten obletěl svět. Pak následovalo něco, co nikdo nečekal. Ta noc byla krutá. Praha se probudila do pravdy. Ale to už nástupci Jana Opletala nebyli sami. Národ pozdvihl hlavu. Volali o pomoc a říkali, pusťte nás domů. Bylo nám odpovídáno tím, že jsme měli času dost a že teď už je pozdě. To byl pro nás takový šok. Vlastně byla to poslední kapka, kdy ten pohár přetekl, jo? Protože některé vysoké školy se snažily o dialog, o řešení problémů už někdy od jara. A pořád nám byl dialog jenom slibován. Prostě my jsme si byli vědomi, že ta stávka jako je nejzaší možný prostředek, ale prostě po tom masakru nebylo jiný cesty už. Mnozí byli sraženi na kolena. Byl uskřípnut, byl zaškrcen jakýkoliv svobodný hlas. Mnozí byli po dlouhou dobu umlčováni, nuceni skrývat své názory, neprávem souzeni. Předlouhá doba monopolní politické moci končí a dialog začíná. Svobodu se musí bojovat, ale nelze ve kníži! Komunisti prostě půjdou do prdele.